Workshop Union má všechny technologie, které jsou spojené s automatickými loutkami v kratu. Gepetova práce, který je workshopu prezident. Stejně jako geniální craftman. Hail to the king, baby. I lost! I'm so happy to see you. I am Sophia. I've been waiting for you. Searched all over the city of Croft to find you. You must have questions. Geppetto will have answers. But we have to find him first. Máš určitě otázky a Geppetto bude mít odpovědi, ale nejdřív ho musíme najít. He was last seen on Elysian Boulevard. All of Croft is dangerous for humans. And that neighborhood is one of the scariest. Tohle jsou sousedství jedno z nejděsivějších. Co tím myslíš? Find Geppetto on Elysian Boulevard. I'll explain more once you find him. Wait. Take this pocket watch. Vem si tyhle hodinky. Croft is a labyrinth of peril right now. This watch will lead to a safe place. Ahoj AG, vždy transparentní, tak otázka. Někdy situaci, aby si mohl ječet, že to samo, že ta hra za to může, že si se ani nepohnul. Viz House of Ashes finále incident. Ne, proč bych pro content něco tady dělal? Look at Gemini. I think he's in shock. Gemini is fine. That's proof you're broken. The real Gemini isn't so calm. I'm no inventor. But perhaps I can fix him. I can fix or him. Perhaps he'll fix himself in time. Ha! Je tomu tak. Jsem egoistický, manipulativní týpeček s divným hairdou a už tady mi nabízí modrovlasá holka z Twitteru. I could fix him. Jo jo, kamaráde, to znám. Nothing, já. Co je tohle? Craft machine, tady si můžeš switchnout ruku. To mi něco připomíná. Hail to the king, baby. Kamu, proč mám ruku, co má techniku C do prdele a má víc B? Teda má, má sílu, má Bčko. To je blbost, vole, dej mi jinou. Žádnou jinou nemám. Virxi, dík za stovečku, děkuji ti. Za 102 korun. I heard about you from Geppetto, but to Eugenie. Wow. Slyšela jsem o tobě od Geppetta, ale abych tě nakonec viděla. Wow. Geppetto left it with me. Tohle to bys si měl vzít, Geppetto to u mě nechal. Groovy. Píčo, co jsem dostal? Puppet string. Master of puppets, I'm pulling your strings. Legionar, my special equip. Každá legionar má jinakší combat abilitu. Jasný. Modifikace. Co ti jebe? Teď si s tím budu moct přistřelit enemáka. To je jako Sekiro. The sound of it alone. That craftsmanship comes only from the hands of Geppetto. You must be something else. A custom arm from Geppetto himself is. Kámo, ty musíš být opravdu speciální. Custom udělaná ruka od Geppetta. Zapomněl jsem se představit. Eugenie se to vyslovuje. I know my way around weapons of all kinds. Vyznám se ve všech zbraních. Mr. Geppetto would agree. Mr. Geppetto by zcela jistě souhlasil. Bring them to me. Pokud nějaká tvoje zbraní potřebuje trošku práce, přivez jí sem. Jo? Já chci svůj rapír na plus jedna. I know my way around a weapon. Upgrade note, zbraň. Rapír plus nula. OK. A když to upgrademe na plus jedna, kolik se zvýší síla? O 8 základní. Mr. Geppetto. Chat! Já nejsem žádný Mr. Geppetto, OK? Kdy naposledy jsem vyloženě po vás chtěl jakýkoliv peníze?
Okay, potřebujeme ty dva moonstony. A handle si můžeme... Můžeš jít crank, so did you each handle property, but you as. Jo, můžeš to již tak resetovat. Okay. Jo, takže tady jsou ty jednotlivý cranks a k tomu si tady vyměníš potom ty staty, který to dostáš. Takže třeba tady bychom chtěli techniku, ať to má Ačkový scaling, což by mi ještě k tomu boostnulo damage. Cool. Každý týden, každý měsíc. Welcome to Hotel Krat. Hotel Kratom, Polendina. My name is Polendina. Kámo, sorry, ale to 5 kilo za fotku na Rockford by se ze mě skoro vymlátil. To není pravda! Please let me know how I may be of service. Jestli je Gepetto fakt takový mistr, tak by ti udělal realistickou pringlí... Oh, okay, chat. Comfort and calm walk hand in hand. Hail to the king, baby. Welcome to hotel. Co si od něj můžeme koupit? Fable Legion Magazine. Jo, takže aktivuje abilitu a zůstane na házení. Tak, co je tu dalšího v hotelu? Ty vole! Čet, víte, co tady má v téhle sklenici, v téhle kapačce? Má tam točenou kolu. To je German. Já ti říkám, že ona vstane na konci té hry a bude to final boss. I am Antonio. And this is my hotel. Welcome. Jsem Antonia, tohle je můj hotel. I knew from the moment we met that you're Gepetto. Moment, kdy jsme se potkali, jsem viděl, jestli jsi Gepettova loutka. Byl trošku na palici, ale jeho schopnosti jsou neskutečný. Je to opravdu smůla. Šel na Elysian Boulevard. A už se nikdy nevrátil. Pokud se brzo neobjeví, budeme muset udělat novou rakev. Oh, I forgot. Zapomněla jsem. I was keeping this for him. Tohle co jsem pro něj it hlídala. Comes with a long story. Pojí se s tím dlouhý příběh, ale myslím, že pro tebe je lepší. Najdi toho starého muže. Do take care of yourself. A postarej se o sebe, hlídej se. Show of clothes a someone memory. Získal si gesture, kamo, já nebudu dělat emoji. A kde to je? To je jenom drip jako skin, nebo? Jo, kostým. Něčí vzpomínka. Jupí! Dobré. Mám outfit, to by šlo. Hail to the king, baby. Plus jedna rapír, to by šlo. Vystřelovací ruku, to by šlo. Tady bude trénovací místnost, ne? Co ti je, by on to po něm fakt vystřelí? Fucking slaves! Get your ass back here! Hodně pěkný. To se Devil May Cry 5 reference. Bang, bang, bang. Pull my puppet string. Vidíš, nemá to takový sound. Hail to the king, baby. Tak, můj Stargazer. Teleportní se na jinačí Stargazer, použij storage. Storage, door hinge, dáš zítra only up. Nebudu hrát hru, kde se zase jenom skáče nahoru. Můžeš se přesouvat. Krát centrálce, ok, jasný, Gčko je ten hlavní. Použiju svoje schopnosti, abych ti pomohla. Level up! Třu damage nahoru. Víc damage. Víc damage. Zavináč, dík za roční. Koruné, dík za 23, dneska je tady hromada rýsabů, děkuju, čet, jste velmi štědří. Už nejsi maidenless. Ještě máš 5k soulů v konzervě. To je pravda.
No jo, ale chci si je využít. Treasure Hunter možná chce tady z toho vzácný ergo. Jo, z toho půjdu udělat asi boss zbraně. No a? Radši 5K. Mě nezajímají vzácný zbraně, já chci prachy, rozumíš mi? Kredity nebudou stačit. Tak, co chceme? Dáme si trochu životů. Dáme si... Nechci tolik staminy. Dáme si extra damage, třeba 19. Tak. Myslím, že jsem ready. Na cokoliv dalšího, co na mě ta hra může ještě hodit. Nejsem přefarmený, jebe vám. Jak můžu být přefarmený vyloženě v prvních, ty vole, v první oblasti hry chat. To nový Dark Souls, kde hraješ za Toma Hollanda, vypadá fakt dobře. To není Tom Holland. To je Timmy! Hermi, dík za 26, zavináči, dík za roční, děkuju. Chat, mimochodem víte, že můžete mít free Prime, ok, dobře, můžete mít Prime Saba na Prime Video, pokud jste Češi, za pouhých 79 korun měsíčně. Konstantně, ta cena se nemění. Máte k tomu i všechny Amazon seriály a dropy do her a nějaký hry měsíčně zdarma a vyjde to levnější než klasický sub. Do banger. Taky dneska všichni do Norse, jdou automaticky do Točalera o dva Resident Evil 4 remakey. No a top dono package, tak ten je snad jasnej, ne? Plus, dneska se rozhodně nesflíkám, plus rozhodl jsem se, že půjdu na OnlyFans, respektive na Cameo a budu tam. Hey, let's be more careful. The Black Rabbit Brotherhood. I hate these guys. Bratrstvo Černého Králíka. Don't be alarmed. My name is Gemini. Jsem Gemini. When we're safe. Promluvíme si pozdějiš, prosím, nemluv na mě. Prosím, nemluv na mě. Rozhodl jsem se, že si založím účet na Cameo účet a budu vám dělat narozeninový přání pro vás a pro vaši rodinu za 5 klíště za jedno video. To je dobrý deal, ne? Jenom za 5 bábů. Týpeček. Jenom, let's go. Stargazer aktivován. Za 2000 se na tu zprávu převlíknu do outfitu klauna. Točka a top dono balíček bude. Co ti jebe? Dodge, attack link, trace. Hodně hezký. Are you? You are. Finally someone is talking to me. I'm Gemini, your friendly puppet guide. Or friendly guide puppet? I don't know, one of those. Prosím. I'm also a friend of Sophia's. Last time I woke up, Sophia was there because she woke me up. But I'm sure there are still other memories in there. Sorry, must be the shock. Bear with me, and I'll do my best to guide you. Okay. Nevypadá to, že by byl zase tak ukecanej. Takže by to podle mě mělo být v klidu, že jo, chat? To je něco, co určitě vývojáři si teď budou hlídat, aby nebyly prostě jakoby další hra, která prostě bude mít extrémně ukecanýho kompaniona, které akorát bude frustrovat hráče, že jo? AJ, dík za Kiliáše. Get over here! To je absolutně skvělý. Co ti jebe? Když mohl bodnout ze zadu. Kamaráde, ale damage dávám dobrý. Star fragment. Můžeš krosnout dimenze, aby se ti splnilo lidské přání. Chat, boom! Právě teďko jste našli item, který vám splní jedno vaše přání. Jaký to je? Máte na to vyloženě 15 sekund, jinak se prostě, jinak tady ta šance je instantně pryč.
rapíry. A rapíry absolutně OP. Elysian Boulevard was a regular rich people row. Tady bydleli boháči. No place better. But that was long ago. Before the puppet frenzy. Předtím, než se zbláznili loutky. Jo, takže v Bloodborne je Beast Frenzy a tady lec je Puppet Frenzy. Chápu. Je to tak originální. Odstranil bych pondělí z týdne. To by tady ale potom nemohl být. Pondělí reminder. Ten pes do mě střelil. Ne, tohle týpeček mě střelil. To je kokot. Ten dává mi jako solidní jebu. Chci, aby mi ho Vojta šoupnul. Co? Zdá se, že nastala spoura strojů. Spoura loutek. Lada, já našel Lada frame. Kámo, stipečka bude kára. OK, a co dělá Lada? Váha jde ještě víc nahoru. 10 váha. Poslední, co odstranil pondělí z týdne, zároveň vymazal realitu. Takový komiksový Garfield. Fakt. Fingo, dík za 30 měsíců, když jsem řekl ženě, že mám s tou delší výročí, jak s ní, jak se urazila. To je, to si nesmí jakhle brát. Kdyby jsme třeba, já nevím, na nějakým fanouškovském eventu se zuřivě líbali, tak jako chápu, že bude třeba trošku naštvaná, ale to je furt jako vztah tvůrce a fanouška běžný, ne? Skvělý. To si to musím obejít. Je tady mapa. Určitě v Souls hrách, určitě je normálně v Souls hře mapa běžně. Ty nejsi pouze fanoušek, ty jsi rodina. Čet, co jsem Vin Diesel. Power of Family. Co mi připomíná, rychlá zbysle 10, už je normálně, už je digitál na netu. Že už jde koupit nebo si ho půjčit. Takže hádám, že je na torrentech a podobně. Už bude teďko v top kvalitě, bylo v kinech 3 týdny. Teďko lítá takových nových filmů a blockbusterů do kin, že se to budou na sobě parazitovat. Ty můžeš po žebříku, to byl žebřík. Čeho já nevidím místo, já nevidím cestu kudy má dál, jsem retardovaný. Jak těžký to může být? Aha! Kurva, proč to neřek hned? O, do piči! Ne! To je vyjebanec. Tak znova. Já jdu na Indyho plus mega popcorn. Mega popcorn. Když jsi mě na posledním setkání líbal na přirození, tak jsi mě ujišťoval, že je to normální vztah influencer fanoušek. Ne. Ne. Ne, to jsem nedělal, chat. Ne. Rapier build, nejvíc easy build. Urgentní repair tool. Sleduji, jak odpálím tohle. Boom, easy. Frajer si myslí, že si tady nabije bambitku, že má nějakou... To je právě dvouhlavňovka. To je doslova dvouhlavňovka. Čum, oni po mně střílej. Vyloženě z upilovaný lupary. Dvouhlavňovky doma. What the fuck? Oni doomujou. Proč ji nemůžu mít já? Proč ji nemůžu mít já v ruce, abych byl taky tak cool? Já chci jaký doomovat. Tom si jich za 11 měsíců, mám s tebou jede víc měsíců než centimetrů. To kolik má HP? Píči, to je zase boostnutej. Pojď. Boom,
let's go! Star fragment, Fable Catalyst. Sleduj to, ale měl by si diablovat. Však já leveluju teďko. Má HP jak ten skurvený komár, co jsem měl včera v pokoji. Zandal jsem do vyhledávače Pringlina, nic mi to nenašlo. To je dobře, to je dobře. Jen ať to degenerátství zůstane hezky tady. Au, kamel, jsem staknutej, já jsem staknutej. Žiju. Ty vole. Já nesejmu tohle týpečka. Co? Já jsem mu dal perfect parry, ale on jak běžel, tak dával další a další a další úder tím, jak to se jak to sunul před sebou. Idiot. Jak dlouhý je to demo? Mně to přijde už nějaký dlouhý. Máš plánu jít na Asteroid City od Andersona? No jasný. Já se sakramensky miluji filmy Wesa Andersona. Připadám si potom, jak kdybych byl. Pokaždý, když jdu na jeho film, jak si připadám o 50 IQ bodů chytřejší, plus jak kdybych byl holka z umělecký, co má modrý vlasy a píše na Twitter, že je čas rozložit patriarchát a zároveň přejít na obnovitelné zdroje. Takže jdu na Asteroid City, prej to je dobrý. Omega, tak to by si byl můj tip. Chat. Jsem asi neměl říkat, mám teďko dávám myšlenky do hlavy. Zaskákej v tom městě po nějakých vlacích. Čet, já jsem si dneska nainstaloval Subway Surfers do mobilu. A fakt? Hej kámo, já jsem zase seknutej! Tyvo, to lutování je tak pomalý. Dobrý, můžem. Aha, on má normální HPčka, jak to? Ten idiot udělal to samý, co předtím. Já se zásadně ze svých chyb neučím. Go down. Jiříčku, díky za 2 roky, děkuju ti. Vypadíš tou luparou, Gaia. Proč ten týpek měl v ruce štětku na hajzl? Měl i ten boss něco podobného. Sharp pipe, ostrá pipa. To je pipe na crack. Bacha, nesmím spadnout, čet, to by mohlo bolet i mě jakožto robota. Ču, opatrně. Vypadáš jak pedo French školáček v tom outfitu. Jak můžu být školáček a zároveň pedo, od co? Hail to the king, baby. Jimmy, děkuju ti za 8 měsíců. Fuha. Tam štěká. Co mi to... Co? Hajzle přes... Granáty, vážně. Proč se mi směje? Roboti se nemůžou smát, když mi něco nejde, ne? Je idiot, on vždycky to on tak strašně mine s touto zbraní. Já jsem věděl, že budeš tady tohle ty zmrde, kamaráde, já jsem... Tohle není moje první Souls hra. Já vím, kde jsou vždycky schovaný animáci. To je idiot, jak jsi přišel pro ten backstab. Roboti nám berou práci. They took our jobs! Kamaráde, a dost, vole, kdo je horší, roboti nebo Ukrajinci? Oh. To je idiot, jak se do té stěny. Vanessa? No, dobře, ale ta nebyla ve výběru. Frozen Man Letter. Forzen?
robotí Ukrajinci. Kámo, tamhle ten frajer vypadá, že je docela ripped. Kolik je aktuální počet aktivních sabů Plsky? První chat, jmenuje se Marex, ten je z Berňáku. Vyloženě je z Finančáku, tyhle si týpečky znám. Momentální sub count je 0, protože Richard žádný nenagiftoval. Down útok. Dobře, ho zapíchnul rapírkem. Tak jo, chlapci. Tak to je čas dát 1k sabu, abych měl badge za 5k gifted. Za 5k gifted je badge. Richard nedá 5k sabu. Počkej. No, vylutím, já mu to normálně vylutím tady. Za zádama. Life amulet. OK. Život, life, všechno je, zvyšuje max HP. Tak jsem s tím. Oh. Paneš, dohrá amnézy. Dohrál jsem jí. Záznamy z toho jsou. Haha, to je idiot! On to při... Protože automaticky brečí dítě v momentu, kdy se... Takový baby rage. Potom jsem si stěžoval, ta hra reálně, podle mě, ta hra je responsivní, ona jde podle Majku. Koukám, že Dex je zase OP, prej OP, ty vete, jenom kvůli tomu, že já jsem takhle dobrý. Jinak je to samozřejmě úplně k hovnu ten Dex. Jak se mám k němu dostat? Ty vole, já ho ne... On má quest item. Máš tam bonfire? Hele, já tam normálně slezu. Prostě na něj skoč, tím ho zabiješ. Tím zabiju sebe, vzhledem k tomu, jaký mám HPčka, ale dobrý pokus, chat. Nejsem tak hloupej. Oh! Je to nutné, nemák pro true ending. Lies of AG, číslo 439, jsem dobrý. Chlapci, Lies of AG není opravdový název. Kde je kurva levelování? To musím zpátky k té modrovlasí. Ta je jediná, která mě nalevlí. Tak to není moc fair. Perry! Nebylo perfect Perry, a to jako proč ne? Kurva. Do prdele, teď už je bílej! Co je nám tady ta hra? Čemu jsou ty star fragmenty? Jsem si to nepřečetl. Vůbec nevím. Obchodník? Why hello! Co máš dobrýho? Electric coil stick head. A stick handle. Jo, takhle, to je blunt zbraň. Elektrická, zajímavý. Resistance. Já nechci obušek. Úžasný. Elektrický průchod dál, takže se budeme muset aktivovat z druhé strany. Ty už jdi do prdele s tou brokovní. Ty píš, já ho chtěl backstepnout a tady je další týpeček, který počítá s tím, že ho bude štít backstepnout.
Tahle hra je typická mrtkohozní soulovina. Chat, jakmile půjdu pro tenhle item, tak někdo... Hro. Strange. Jeepers. Is that a butterfly? Je to snad motýlek? Já nevím, možná je. A co jako? Kam ty jako jdeš, blbečku? Jdeš dolů. To je lupičovina. Je to lupičovina. Teď v téhle ulici jsem byl? Počkej. Opatrně, chat. Skvělý, jsem se šel akorát pro souly. Jdu dolů. Ty kráso, tebe jsem viděl naposledy tak 5 let dozadu. Co ti jebe, jaký sick slide dál, viděl jsi to? Co to je? Tady je prostě mrtvola. Souzry jsou jako lolko. Souzráče je nesnášej. Souzráče taky nesnášej a nemůžu je přestat hrát. Protože já můžu přestat hrát souzry, kdykoliv budu chtít. Au! Ty ho! Workshop Union Standard Insulation Converter. Kratší název neexistuje? Co to má lepšího? Váha. Vyšší. Physical damage reduction. Vylepší. Lepší. Beru si je. Dej mi to. Tak. Armor ve všech ohledech lepší. Rolování budu mít furt dobrý, ne? Protože moje staty jsou, že jsem 55% tlustej. Myslím se upgradenou weight limit potom, čet, ať to unesu víc. Moje váha už jakoby už leze nebezpečně nahoru. Total Newbie, dík za 15 měsíců, Havry, dík za 15 měsíců, chat, co říkáte zatím na Lies of P, budeme to hrát, plnou verzi, až to vyjde v září, projdeme to, všechny bossy FS, to má na first try. Já se vás musím zeptat pro jistotu, co mi zásoba inzulínu. Proč je zas tak silnej? Kamu jedno HP klač. Ty pičo, jedno HP klač. Zlo kašle. Já bych čekal, že se aktivujou sami. Protože si nebrousíš meč. Ach kurva. Ha ty idiot. To je debil, on se sám. Haha, zelektrizoval. Tak, Lies of AG, můžu přestat hrát Souls hry kdykoliv. Kurva. Kolik ti ještě zbývá dohrát her? 666 dohraných her, až budu mít, tak končím s tadyhle s tou prací. Přestávám hrát videohry, ruším svůj Twitch kanál. Teďko jsme na 412 nebo 13 je poslední dohraná hra. Když to takhle svítí, tak to je... A to je motýlek. Rychle. Hidden dimenzionální butterfly. Objeví se, může je detekovat. Zabij ho, aby si dostal důležité itemy. To máš takhle naplánovaný, jo? Já mám celý život naplánovaný. Já jsem totiž stvořen. Nadizajnován. A hidden moonstone. Jo, takže ještě jeden takovejhle a budu mít... To je jako Crystal Lizard, přesně. Ještě jeden takovejhle a budu mít... Rapír na dalším upgradeu. My poor baby. To se mi nezdá tohle čet. To se mi nezdá, tady je něco... Oh, kurva! Čet, já musím jít zpátky, ty vole, já nemám žádný flašky.
U ní bude quest v tom okně, určitě. To je klasický Bloodborne oknový quest. Kde je můj bonfire? Jsem ho nechával trošku vzadu, ale nic, co bych si nedoběhnul. Here it is! Here's the shit! Bude to jenom sociální konstrukt? Jo. Jdu do hotelu krát, protože očividně nemůžu levelovat jinde. Ty hodinky od Sofie jsou jako Homeward Bona, myslím. Jo, no vidíš to, ona mi dala ty hodinky a já ani nevím, kde je. Kde je mám, že jdou používat. Jsem zpět, mami! 500 ergo. Jo, to se dá hodit, aha. Hodinky, teleportuje tě ty do hotelu nebo na poslední Stargazer, co jsi použil. Tak to jo. Dám si to do extra bagu. Tady. Ečko a jednička. Aha, potřebuješ anglickou klásnici. Hodinky. Jo, a tady to nejde použít, protože tady jsem. Bloodborne, mámina brož, malá holčička a prase ve stokách. Nic, co by navazovalo k jistý From Software hře. Počkej, tam není, ne? To zjistíme. Tá, mám 5000 soulů, jsem přefarmenej. Neměl bych být, myslím si, že tohle je běžný. Tak už máme nějaký životy. A chce teďko, jo, chce dva ty Moonstony. Už je tady nepochodím. Já to dohrál na levelu 39. Co? Co? Ty jsi prostě udělal level 39 v demu? V demu. OK, boys, některý z vás, podle mě nemáte žádný život. Je to vaše chyba, ne naše. Moment. Já si nemyslím, že jsi od něj nějak extra daleko. Jasně, že jsem. Já vyloženě takhle nefarmím. Tak. Dobrý, do 23 nebo 27. Dobře, chat, přestaňte ty vole poukazovat na to, že bych možná mohl být přefarmený, ok? Nejsem. Co? Jsou nějaký silný chlapci. Golden Kappa. Golden Kappa je vzácný emotikon, ten nemůžete jen tak tady zneužívat. Jeha, ty kokot! Okno, já nejsem retard, do prdele, já vím kam jdu. This must be your first time in the petrification disease quarantine zone. For most people, this is their last stop. You are a good Samaritan for coming all the way here. Nějací zlatý kapaři, kávo tady mělo takových lidí možnost získat zlatou kapu. Aspoň na 24 hodin. May I ask you a favor? Můžu tě o něco požádat? My family. Took my baby from me. Moje rodina mi vzala dítě a poslala mě sem. Říkali, že to je pro moje vlastní dobro. Ale bylo to od nich velmi necitlivé. Bezcitné. A baby
Dítě musí být se svojí matkou. Prosím, běž do krátradnice a přines mi moje dítě. Čet, já si myslím, že tohle z toho vyloženě bude quest se špatným koncem, ale řeknu, najdu jí. Děkuji ti mnohokrát. Chtěla bych opět vidět Elenin obličej. Prosím, pospěš si. Šupiny. Začínají šupiny. Se tvoří na mých očích. OK. Odměna za tadyhle ten quest je odnění, jakožto sběratele vinilů. Shirley. To je typka, co by dítě vyměnila za pytel kratomů. Neznám nikoho takovýho, kdo by to udělal. O, kurva! Rich má HPček do hajzlu. Tím mám jenom jedno HP. Já mám šupiny na varlatek, jsem totiž rybí člověk. Tak to běž na bácháč. Ty vole, to je v píči, já nemám HPčka. Nice, jsme tam. Kurva, tohle bylo těžký. Fuuu. Tap je switch weapon. Nemůžeš mít víc zbraní, jo? Počkej, padnul mi batón z něj. Blunt. Jo, takže můžeš mít dvoje zbraně. Když je tvůj equip těžší, tvůj pohyb bude pomalejší. Aha, už mám fetroly. 74, slightly heavy. Už jsem tlustej. Protože když si dáš druhou zbraň, tak už tě to hodí do téhle zóny. Dobře. Trampak, pane Tampaxi, dík za 25, děkuju ti. Tak jsem v pohodě. Doodle. Peel the skin and there is blue blood. Blood, blood, blood. Young blood. Modrá krev. Čet. Co to má za sekačku? What the fuck? Cípni. Dobré, to by šlo. Macvaj handu. Šrekův kamarád tě čeká. Jaký Šrekův kamarád? Pinocchio vypadá jak pan Paul Atreides. Če, podle mě, když designovali tady tu hlavní postavu, za kterou hrajete, tak se ty vývojáři prostě zdůnili. Proto vypadá takhle. Chápete? Ne, to nechápu. To nechápu. Hidden Moonstone! Oh yeah! Če, jak to mám udělat? Dobrý, OK, bez damage! Reagoval jsi na ten Unban opata? Ne. Já jsem ani nebyl, když dostal Unban, jsem byl na rokáči. Co dělá? Tak, dobrý. Če, to byl druhý ten, to byl druhý Moonstone, takže si můžeme dát rapír na plus 2 pro extra damage. Mám to udělat, nebo si myslíte, že to mám příliš to? Že to mám už takhle příliš jednoduchý. Buď to zareagujte, dělej! Opice u monitoru. Už ho mám na plus 1, no, plus 2 teď bude. To je blbec, zas tam odpálil toho páníčka. O, kurva. Díky, jestli vezmu. Díky, to si taky vezmu. Kde je ta radnice, kde by mělo být to dítě, abych mohl dokončit quest? Chci totiž projít tuto questovou linku.
Ty pičo, já jdu radši dom. Pane TXD, díky za roce 6 měsíců. Tady jsem už byl. Kam to jde? Upřímně, nemám tušáka. Ne, počkej, teď já mám vlastně, vole, já mám ten teleportér hodinkovej. A zmizel jsem, jak pára nad hrncem, baby. Někde dole na ulici. Boys, dneska jsem měl obrovský nutkání si koupit Lay's KFC, ale odolal jsem, místo toho jsem si koupil jenom sírový bohemia tyčinky. Kolik kalorií jsem ušetřil tím, chat? Kolik kalorií jsem tím ušetřil? Upgrade. Boom. Už je plus 2. Let's go. Já mám ještě jeden Moonstone, tak ještě potřebuji další 3. 0 presi jako náhradu koupíš pizzu a za to tě jako máme pochválit i tlustý prase. Co? I'll use my power to help you. Koupil jsi jich 40? Jasně, že ne. Lala, já jsem zkusil to tvoje zdraví poké a nechápu, jak to někdo může jíst. Co, však to je výborný. Dokud si ve stoje vidíš na ptáka, tak nemusíš řešit kalorie. Ok, a v klidovém stavu nebo při erekci? Nenech oslíka čekat. Teď už jdu, chlapci, nenechte mě tady speedrunovat ve vyloženě demo hry. Znovu jsem naživu. Kde to jsem? Když jsi plochý břicho, musíš jíst plochý jídla, jako třeba pizzu. To zní jako něco, co je píčovina, ale ve skutečnosti, když se nad tím zamyslíš. Lies of AG, nekoupil jsem si, Lay's KFC. Ok, ale tohle to... To není lež. Želvy ninja taky žrali pizzu a byli nakorbený. Čili to jsou vyloženě komiksový želvy, které nejsou reální. Jak moc velký rozdíl je tohle oproti Steel Rising? No tohle třeba běží na 120 fps. Takže oproti Steel Rising v tomhle ohledu obrovský rozdíl. Ten frajer má, ale jako má super pěkný meč. Ten bych chtěl. Byl bych taky tak cool. Jde ale o to, že tě korytnačky byly nasvalené, ní je reálné. Kámo, a dost. Žádný korytnačky neexistují, jsou to prostě želvy. Nějakej cápek, dík za 19, čau šéfe, v úterý ráno píšu zápočet zlatiny ve škole a potřebuji požehnat. Zlatiny? Co jak si vybrat reálný předmět? Boom! Já hubnu tím, že jídlo spaluji, využívám k tomu nástroj zvaný Pinglína. Počkat, co? Alchymistův most. OK. Co tak si najít reálnou práci, Vojto? Šachmat liberále. Škampíku, děkuju ti za 80. Děkuju ti, jsi automaticky v dnešním točaléru. O dva Resident Evily. 4. Opravit. Nice. Šachmat liberečáků, to ještě horší než liberále. Už si mě fakt nasral. Jo, to je zpátky semhle. Lidi, co teďko nevědějí, co je Pringlína, Clueless. To je dobře, že to nevědějí.
Já jsem s tím reálně happy, že to nevědí. Já vůbec nevím, co dělám. OK, mizím. Tak. O, kurva. To nevyšlo. Sneaky snitch. Jsem docela dobrý ve stealthu. Hele, kde jsem se to odevíral? Kde je ten progres? Tady? Jo. Ne, tadyhle. Venigniho Urgent Tool. Jasně, nějaká oprava. Kolik mám? 2,5 soulu. Dostaneme se před... Purge the Puppets. Všechny loutky budou zničeny. Kromě mě. Kromě mě, bratře. Vylez, Geppetto! You know what caused the puppet frenzy, don't you? Naštvaný osel. You're their maker, practically their father. Co to? You and the alchemist scheming together. Tell me the truth. What's your problem? I'm here for the old man. Get lost. Wait. I know you. Or more like I know what you are. Oslíku. You're the devil's puppet. You can't sneak past me. Die! Co ti jebe? On hledá Geppetta a instantně mě jde na... What the fuck? Ty píčo, to pery, vole, on tak zdržuje ty útoky. Hajzl! Pojď ke mně. Co? O, do píče. I'll kill you both! Then string you up on the bridge. Ne, prosím, ne, pane Osel. Už nemám HP vůbec. Píča! V druhé fázi přiletí spod mostu jeho dračí žena a zmutovaný oslíci. Oslíku! Ty vole. Chvíličku, druhý pokus bude dobrý. Ten nevypadal, že by byl zas tak těžký. Druhý pokus bude ten run. Počkej, kudy mas tam šlo? Poraženo slam. Moment, najdu výtah. Ne, počkej, výtah byl... Tadyhle byl výtah. Ten výtah se i resetuje, to je dobré. Rozbít mu tu zbraně, super to, ty jsi neaktivoval bonfireu výtahu, jasně že jo, teď to je tadyhle ten, už jsem byl. Hail to the king, baby. Bylo by dobrý, kdyby jsi měl na toho osla jenom jeden pokus a mohli to posereš, tak se ti to demo odinstaluje a už ho nemůžeš znovu nainstalovat na tenhle Steam účet. To by bylo celkem ostré. Musíš mi najít music box, díky kterému dáš 3x stun za boss fight, ale potom se přemění na vlkovo osla. Budu teďko někdy v černu prezentace her. No, vyloženě dneska byla obrovská dvouhodinová, takže... Jo. A PlayStation Showcase už byl taky. Ale, zítra večer je Ubisoft. Na ten budeme koukat, budou tady dropoše a v úterý ještě jsou další. Doníčko na točanicu.
Oslíku! Ah, mám ještě jednu elektřinu, nice. Překvápko. Kámo, já fakt nevím už s tím timingem. Timingová. Já to jebu, vole, já radši budu snad uskakovat. Aha, určitě. Ty máš doslova, ty máš rage issues. Dokonáno jest. Můj stvořitel byl tam opravdu, Geppetto? Hail to the king, baby. True. Daddy? Seeing you like this, I understand why some people despise me. Chápu, proč některý lidi nenávidí. I invented the puppets. Já jsem vynalezl tyhle loutky, stroje. Take responsibility. Měl bych převzít zodpovědnost, jakožto jejich tvůrce. But in order for me to do that, I need to take. Ale abych to mohl udělat, musím nejdřív vyřešit loutky v radnici. You help me. Nepomůžeš mi snad, synu? Na, vem si to, bude se ti to hodit. You'll find it most useful. Co ti jebe? Enigma Assembly Tool? Non-human enemy? To kolik věcí jsem najednou dostal. Navíc tam zase ty popisky šly snadně do prdele. To je item Edwarda Nigmy. Če? Tak, musím se podívat, co jsem našel, co jsem dostal dobrýho. Nový amulet? Nope. Hail to the king, baby. Defense? Nope. Cartridge? Nope. Čepice? Nope. Hail to the king, baby. Kostým. Dostal jsem nějaký goofy ass a... Nice. Konečně dobrý kostým. Lahvičky. Dvě, potřebujeme ještě dvě. Tool, Jo, takže to oddělí handle od té čepele. Když máš složenou zbraň, tak to jestli můžeš rozložit. Tak, teď to je vyoslená hra. Teďko jsem fury. No má, já se převlíkám. Převlíkám se za osla. Oslíku, otřes se! Ano, vem si masku mrtvýho člověka, no. Oslíku, otřes se, kamaráde. Tohle to prostě, tohle je pro mě perfektní outfit, chat. Protože tak nějak doufám, že zaklepete měšcem a proto mám tadyhle ten oslík skin. Nemáš teďko už petroly, mám 55% a bylo předtím upozornění přímo textový napsaný, že jsi tlustej. No, není tam. So about that weapon assembly tool you were talking about. Ano. If you find any more weapons, let's try using them here. Jo. Kámo, 4 flašky, nebo se mi to zdá? Assemble weapons. Avengers! Můžeš si skládat svoje zbraně skrze Eugeny na hotelu anebo na Stargazeru. Jo. Takže můžu si složit úplně novou zbraň. Tady vezmu.
Můžu třeba chtít ten spodek batonu a vršek čepele, jasný. Jo, dobrý, jako cool funkce, ale myslím si, že to nevyužiju. Teď momentálně. Co tu demo už dohraju s rapírem, ne, chat? Piče. Už má to demo víc kontentu, než plná hra Gloomá. Ná, pánešek je zlý! Smeagol? Smeagol jenom dělal, co od něj vývojáři chtěli. Proč ten pes nabil do té elektřiny úplně sám? Dumbass. Sprav nějakou monstrozitu s nulovým praktickým užitím. Jako zbraň? Sorry, já už jsem dle těch instrukcí stvářel můj život dospělej, takže... A bohužel, jsem tak trošku vyplejtvaný. Tohle se nerozbije, děkuju ti. Jakožto vyučený elektrikář, mu to nedoporučuju. Já jakožto vyučený gamer... Co to je? Zajímavé, rozkládají se tady jako Blast of Us, zautočili na ně houby. Spoura fungus. Fragment. OK, zkrátka, dobrý. To je normální kytka, to ti v koši roste taky. Ne. Já naopak koš pravidelně vynáším. Piče. A díky, Star Fragment. Proto tam explodují milkshakey. Nikdy neexplodoval milkshake, to vůbec nebyl milkshake. Tady se vůbec nic s jídlem nestalo, už tak od roku 2020. Budeš můj kamarád, všichni jsou pryč a jsem teď úplně sám. Nebo sama. Moment, musíme potichu. Tak nic. Kurva. Takový Hulk tady. Hulk smash! Ale je pomalej a dává super malý rány, ty vole, bych čekal, že bude vodost silnější jako jedle opomant. Oponent, a nestěžuji si. Žádný přeživší, rozbitá loutka dítěte. Co teď, dáme jí tady tu baby puppet? No, třeba už bude mít zarostlý oči a neuvidí, že to není její dítě. Pofi, dík za 82 měsíců, jo, dík za 39. Yo, what up? Já se vrátím zpátky za tou ženskou ve okně, OK? Dáme jí tady tu loutku. Jenom kdybych do prdele věděl, kde to je. Já jsem se asi měl portnout, to by bylo o dost rychlejší. Dvouhodinový demo BTV. No, však tohle to hraju 2 hodiny. Co jako tady je jinačího na práci? Tady je ještě plagát. Warning, petrification disease. Jo, aha. Každý tady je buď pacient nebo magor. You found her, kind one.
I could sense her from miles away. Oh, my sweet Elena. Please let me hold her. There, my baby. I missed you so much. What? Je jen divný, že jí to vrací silueta osla. Is my baby adorable? Budu lhát, ano, je to moc roztomilé dítě. That's right, kind one. You granted me my only wish. My sweet Elena. We're going to be happy now. Já jí řekl pravdu a nedostal jsem odměnu. Tak jsi dement. To je nejasný, ne, co chce slyšet. Please accept my heartfelt gratitude. Dostal vinylovou desku. Lol. Ve svým hotelu si ji můžeš přehrát. Kámo, v téhle soulovka, kde sbíráš vinylové desky a ještě si je můžeš aj přehrát. Banger! Rekord playtime, 4 minuty. Tyhle 4 minuty? Tak to je docela pohodě, to je většinou intro tool songu jednoho. Tak, skočíme si tady k bonfireu, vzhledem k tomu, že mám 5K. Dostal jsem odměnu, ale tu desku ne. A ta deska je ta odměna. Kdyby amnézia na seznamu dohraných her, jej tam nemám napsanou, nemyslel, že jo. Tohle je Elden Ring 2, ano, tohle je doslova Elden Ring. Jsem mohl vlastně použít hodinky, že jo, ono to vždycky dává k nejbližšímu Stargazeru a nebo domů. To jsem ale kokot. Tak, jdeme do hotelu. Hodíme si level 2 nebo 3, abych byl krapet přefarmenej. A potom si hnedka najdeme místo, kde bude gramofon čekat jenom na mě. Pane Bane, dík za 58, čus. Nemám už dost na to, abych si dal upgrade. Ne, ještě dva. Tapír ještě nemůže být vylepšen. Chat, mám zatím víc nebo míň ripu jak čeky. I'll use my power to help you. O 6 víc? Keci, nevěřím. 18 do staminy. Čeky dodal celý bez ripů. Aha. Hele, neviděl tady někdo můj gramec? Ty vole, kde to je? O! Close to you.
Odjíždím pryč z tohoto hotelu. City Hall. Čím se dávají pery na PC? Shiftem, to je default. Tak. Teďko musíme vyčistit radnici, aby tam mohl můj ojco, Geppetto. Čet, proč můj otec není Giuseppe, radši. To je taky na G a dělal by aspoň zajímavější věci. Posledního bose v tomhle demo jsem dal až na 30. pokus. Ježíši Maria, čet, já se občas fakt divím, ty vole, co vy, já se fakt reálně divím tomu, co vy děláte. Tak já chápu, že prostě hrát videohry není vaše práce, ale bejt takhle špatný, mě vždycky nepřestane, to mě nikdy nepřestane udivovat. Naštěstí jsem tady já. Naštěstí jsem tady já a já nerad plejtvám váš čas, chat. Na mých streamech si vždycky dostaneme rovnou k tomu dobrýmu. To the good stuff. Tak. Tady by měla být radnice. To je další Lies of AG. Tell me lies, tell me sweet little lies. Tot nám dneska lhal celou konverzaci. Prezentaci. Budu lhát já. Tady z toho nemusím jít mlátit, že jo? Ty zbytečný už. Nepotřebuju souly. Tyhle nemám vůbec timing na to perfect parry do piče. Bylo lepší. 16 times the detail. 4x větší než Fallout 4. Wow, já jsem vidět i v tom okně na takovouhle dálku. Patience amulet. Be patient. Zvyšuje rychlost. Regenerace staminy. Tak to není, že jsi trpělivý, to naopak jsi netrpělivý, vole. Spectre. Použij Star Fragment, aby si summonul Spectra. Zpomůže tvý postavě na boss battle. Kámo, děláš si prdel. Nebudu používat summona na nějaký easy boss fight. Oh. To je tenhle týpeček. To je elektrický konstábl. Vypadá dobře. Scrapped Watchman. OK, přichytit ho nemůžu. To jak roztočil tu ruku. Já jsem kokot! Co špatný Perry. Live or die. Na ten jsem boss fight je OP Perry. Jo, extrémně OP. Extrémně OP, cítím, že jsem ho teď totálně vytrolil jenom tím, že jsem se naučil používat shift tlačítko. Jsem zpět.
Tohle je boss fight, co tě právě naučí dávat pery. Já to určitě nepotřebuji, já to umím. Perfect pery, jedno za druhým. Nebudou sásky, kurva, k čemu vám jsou ty useless retardovaný body, ty vole. Jsou to určitě akorát addicted na gamblu, opravdovej ty vole gamble, jsou tady točalé rá, to je pro opravdový chlapy. Nějaký pussy ass body. Let's go! Vole, a jako kurva, jak je ten timing? To je jaká pičovina, se nedá natajmovat. Ty úskoky furt přijdou o dost lepší teda. A to protože jsem na ně zvyklý z pornu. Teď dostal bídu jak zmrt. Easy. Kurva. Do piče. Boom! Perfect Perry, viděl jsi to? On je elektrický teď. Zmrde. To je kokotina. On nechává prostě obrovský, on tam na podlaze všude má elektrický plochy, který ti dají ránu. Já jsem reálně byl ready dát perfect parry, ty vole, na tadyhle ten velký rudý úder. Týpeček tam má zaházený prostor okolo sebe sračkama. A dobrý, tohle byl decent pokus. Teď už to vyjde. Co je to za hru? Lies of P, je to v kategorii I v title. Jako na každém vysílání na Twitchi. Máš zkrátku k tomu boss fightu? Really? Píču zasranej! Krásný pery teď. Hej, děláš si ze mě prdel, vole. Dobrý, krásný pery teď. Píči, jsem mu mohl dát stagger. No tak, teď to bylo dobře načasovaný. Hej kámo, kde všude má tu elektřinu? To je sračka. To je píčovina! Ten timing nedává žádný smysl v té hře! Kámo, DDS. Co? Co to kurva je? Ten movement je tak divnej v téhle hře. Nemůžu si vůbec zvyknout na pohyb v téhle hře. Ty úskoky
a Perry jsou zvláštní. Zdeno, díky za kideáše, čus. Bojto, proč ho prostě nezabiješ? Přefarmený a tak slabý. Kámo, jakou lokaci jsem opakoval několikrát, abych se na ní přefarmil. Přesně tak, žádnou. Žádnou, bratře. Žádnou. Mám takový level, který mám mít na tuto lokaci. Ledlej dík za 150, však mu přijep, ne? OK, chlapci. Tohle bude ten run. Tohle bude ten run. Už vím, jak na něj. Nemá žádný tajemství. Pičus! Prdele. Tak ale podní! Kde máš jako stát? Tam, kde to je červený? Já tím hry nerozumím. Mi dal zas elektřinu. Já to mrdám, kámo. Ten timing je off. Co? Kde mám jako stát? Jebu tuhle hru. Jebu tuhle hru. Chat. OK, myslím, že už chápu. Stagger, třebu tam, kde je červený point, pak mu to tam narvu do hlavy. Extra damage. Už tam skoro jsem. Já myslím, že bude greedy, protože on tam vždycky dává ty červený, teda ty elektrický zóny. Za chvíli začne banovat lidi. Už bych banoval lidi, kamaráde. To je známka nedospělýho gamera, který nedokáže kontrolovat svůj hněv. Což definitivně nejsem já. Já naopak se akorát zdokonalím. Já se naučím další praktiky a bude to totálně easy. Fakt jde jenom o to zjistit jeho moveset a přizpůsobit se a udělat si dobrý timingový okno. Budu demonstrovat, jo? Pojď. Jak to, že nedo... Bro. On má bílej ten health bar, jakože mu můžeš dát stagger. Tak jdu udělat stagger a ten pičus se rozhodne,
Ne, sorry, na mě to vlastně neplatí, já jdu do druhé fáze. Čau. Já jdu do druhé fáze a udělám. Vojto, tu masku tebe, co máš na sobě, budem moct získat taky, nebo to je jen special bundle pro tebe? Pepelou. Jakože bundle jenom pro mě, mi devs dali masku osla. Opliju si jich za 80, mrtkou ne, dík za kiliáše, jak to jde. Čelen boss fight je těžký kvůli tomu, že vývojáři potvrdili, že rapír je nejslabší zbraň v celém demu a TSM boss proti ní má 500% rezisty. Já jsem to četl na Redditu a kdybyste si vzali jakoukoliv jinačí, třeba tu velkou sekačku, tak mu dáváte mnohem větší jeby. Takže actually to hraju na hardcore mod a i tak to dávám velice obstojně. Kundo! Jak leze do zadu. Jasný, dobrý, ale tím mi nemusíš dát po každý damage, je to docela cringe. Dobrý, elektřina, defusnutá. Nice. Nice, pojď. Let's go. Tohle je ten run, chat, tohle je ten run for... Musí být. Dobrý boss fight, ale. Dobrý boss fight. Tu. Kamaráde, ještě mi zbyla jedna flaška, tak dobrý jsem. Tak, 5000 soulů, jenom, to bylo i za toho předchozího. Nový materiál, Legion Core Arm. Na ruku jsem dostal něco dobrého, a tady je core. Tohle je na easy obtížnost, to není na obtížnosti, to je soulovka, to nemá ty. Draží občané Kratu. Továrna je obsazena loutkami. Takže jdu teďko do továrny, na kraťák. Myslím, že tady jsme skončili. Zpátky do hotelu. Jak říkáš? Če, myslíš si, že se ten hotel jmenuje Stargazer? Stargazer Hotel, že by mi tam udělali Stargazy Pie? Že to je jako jejich menu večerní? Kde je moje ženská? Wow, cool part you got there. Come here for a sec, would you? I picked up traces of high-powered energy originating from Maidenless. That's one mystery solved. Why don't we make a Legion arm with it? Mr. Vanini is the expert when it comes to Legion arms. Full minis. The puppets get fried easily by electricity. Loutky se usmaží elektřinou super rychle. I heard he went to... Šel do továrny, jasný.
Lidi neví, co je Stargazy Pie? To je dobře. Já jim závidím. Nemůže být změněno zde. A Leila už je na schodech. You saved Geppetto. Wonderful. He is on the second floor. He can hardly wait to see you. Zachránil si Geppetta. Ano, je na druhém patře. Ano. Jdu za ním. A už má kancel otevřený. You've returned. Proč vlastně hraješ Elden Ring? Je to dobrá hra, co ti na to mám říct, bratře? Poznal jsi soulovku, jsi True G. Always remember that you're precious to me. Even when I ask you to do something dangerous. Speaking of which, there's a factory just beyond Elysian Boulevard. It's packed with countless puppets. My friend, the inventor Vanini, went to stop them, but he never came back. Please, go save him and shut down the factory. Pea organs are the source of your powers. Collect quartz to get the strength you need. Remember, the hotel is the last safe place in Krat. It's our only refuge in a city full of peril. Takhle bijeme srdce pro vás, chat. It'll be extremely dangerous if anyone has ill intentions. Be careful who you tell about this place. Especially if there's stalkers. Dávej si bacha, komu o tomhle místě řekneš, pokud to jsou stalkeři nebo alchymici. Be wary of dangerous people. And always be a good boy. Dávej si bacha na nebezpečný lidi a vždycky buď hodný kluk pro mě. Děkuju za to, že jste si zahráli toto demo. Sweet. Sweet. Dobrá hra. Těším se na full release, vypadá to příjemně. Myslím si, že jakoby první den dám run bez ripů. Projdu celou hru. Máme krásně takovou jakoby takovou jednorázovku. Soulovou bych řekl. Se nám tady z toho pěkně vyklube.